Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu z naší Sparta kariéry. Lomeno kariéry samozřejmě za manažera, kde jsme ale momentálně ve Spartě. Máme ovšem před sebou další dobrodružství, potřebujeme dál sekat naši Evropskou ligu, dál sekat Českou ligu. A v tomto díle bych chtěl samozřejmě projet už celou Českou ligu až do konce, až se zase můžeme posunout. Náš skvělý run, hoši, na začátku minulého videa, co jsme totálně rozjeli Evropskou ligu. Samozřejmě zaujal některé větší týmy v Evropě, kam bychom se v posezóně mohli posunout. Takže sledu až do konce, protože bude několik možností, jak můžeme v naší kariéře pokračovat, takže až do konce, kde budeš moc hlasovat, co se bude dít dál, kámo. Je to tak. Klasicky děkuji za support, že to supportujete tak dále, jste neuvěřitelně děkuji všem členům, všem, co dávají odběr, like a tak dále. Furt 50 z vás nemá odběr procent, tak to vám švíkni, bráško, jo? Takže hoši, čeká nás hromada práce, máme teďka před svou Slávku, což bude hnedka první zápas, jde nám to docela v pohodě, jsme druzí v lize, to se dá, Jablonec je stejně na tom jak my, ale Evropská liga, dámy a pánové, dva zápasy, dvě výhry, ty magore. A samozřejmě zbudili jsme trošičku, jak jsem říkal, rozruch, je to tak, udělali jsme rozruch, zbudili jsme nějaký prostě zájem týmu, protože to, jak jsme porazili jako třeba Betis, tak to je crazy. Samozřejmě se pamatuje 3-1 oši, byl to neuvěřitelný zápas. Momentálně vedeme skupinu a docela pomaličku si kráčíme pro postup. Stačilo by jedno vítězství a už se o to pereme, oši. Řekl bych, že jsme velice blízko ještě konferenční lize. No oši, ale jelikož to máme před sebou hodně, já jsme na začátku sezóny ve Fortuna lize, tenhle ten zápas si simulujeme. Nemělo by to žádný hrot, kdyby se to jednou prohrál, jak to prostě prohráme, to se nedá dělat, kámo, ale bude to i fakt bude prohra, šéfčík 1-0. GG, kámo, začínáme velice špatně, ale nedá se nic dát, kámo, máme před sebou toho fakt hodně, potřebuje jet bomby. Tak jako si děkuji za rady, co mi dáváte ohledně hráčů, jsem velice rád za veškerou podporu. Myslel jsem, že Birmančevič by měl víc hrávat na křídlech, ale samozřejmě tady Haraslín lomeno Flips a ten Flips je fakt jeden z našich nejlepších hráčů, je to velice těžký pro něho, jak zbytek hráčů se tak nějak jako střídá, Krejčí kapitán to samozřejmě vede a bude to mít dneska na práci víc než dost horší. Tak už máme před sebou Rangers doma, trošičku poměněná sestava, to vytíká, tam Sorensen, tam Kairinen a je tam Birmančevič nalevo. Rangers, hoši, Sima v útoku, Danilo v útoku, Sterling, což asi není ten Sterling, který ho my známe, ale Butland v brance Rangers, musíme tady samozřejmě pomstit Slaviu, to je tak jako historicky, to je podle mě jako veřejný nepřítel, ale tak jeden z týmu, který samozřejmě je velkámo, než je úplně zájem, ale byli překvapení z toho, co jsme dokázali, takže uvidíme, hoši, kam naše cesta hoši povede, je to tak, my teďka jdeme do zápasu, první hraný zápas, hoši, potřebovali jsme tu Evropskou ligu dokončit ten první třizápasový běh, takže bychom třeba k tomu nestratili, no maximálně remíza, prostě hoši. Jdeme na to, jídlo, pití, popcorn, 18 plus pivo, známe to. Let's go. Hoši, atmosféra, to by se normálně dala krajet, ale jsme připraveni na náš třetí zápas ve skupině, zatím se nám dařilo. Je potřeba to dosekat, máme naše krásné červené dresy, oni mají jich oranžový, jdem to zničit, hoši, ale. A máme docela dobrou kombinaci, to se musí nechat, ale hoku, v klidečku jsme to urvali, nahrávka dopředu, tak to byl bídný. Teď musí dávat bacha dozadu, kámo, neříkej mi, že dej gol z tohohle. GG, kámo, GG, jakým způsobem to začínáme ten zápas, no to je hrůza. Jako nebyl to úplně banger, ale co si naděláš, kámo, co si naděláš, už si prohráme 1-0, tak jsme přesně začít sakra nechtěli a musíme pokračovat, samozřejmě, ale v dobrým výkonu, musíme makat. Na Krejčího, Krejčí na Karabce, Karabec, solo akcička, ježišmarno, co tam dostal, nadávka pod sebe, Flips. Kámo, flipnul jsem to s Flipsem, ale bylo to pár napad, že tam projde nebo neprojde, neprošlo tam, možná musíme tam poslat dobrý rožek teďka. Flip, co tam pošle. Sit down, víc k tomu nemůžu, kámo, co tomu mám říct, k takové raketě. Předtím, kámo, raketa, že to Flipsovi bloknou, ale tenhle ten rok, wow, jenom tam nastavil nohu, ne, dívej se na to, kámo, 1-1, let's go, hoši. Sparta a Rangers 1-1. Kam to šlo ještě o jeho záda, ou. Tak, co teď, kámo? Ještě, a 2-1, Danilo, druhý, kámo, v 20. minutě, what the f... Nemůže být prostej. Kámo, Danilo dává na 2-1, ale musím říct, že proti ním se hraje velice, velice těžko. Oni mají rychlý hráč jak úplný blázen. Wow, obrovská škoda. Tak, co je vymyslil, stejně asi, ne, počkej, ok, tam je to na nějakýho Jacka, co Jacko tady, co je vysl... ne. No, pan Vindal, jo, to jste mi taky říkal, že je golman Jensen, ale spíš uslyšíš Vindal, tak říkám, ok, vím to dál. Tohle by byl pěkný protiútok, kdyby to vyšlo, a vyšlo to Flips s číslem 7, běží a tady musíme dát na 2-2. 2-2 nebo ne, je to tam uchu. Tohle prostě, hoši, fakt, doufám, že tohle bude fungovat i v další FIFA, protože do kariéry je to úplně crazy, když jenom prostě tapneš, tak jako podrží ten křížeček, teda kolečko, je to na, samozřejmě u mě to kolečko, tak to tam prostě po ty zemi vždycky, kámo, vždycky tam dojde, kámo, let's go. Jako 2-2 z Rangers, já nechci podcenit, ale my máme 6 bodů, ani jeden, tady bychom neměli být tak vyrovnaní. Tak, hej, Kairinen.
Kukaj Rinen, zkusíme na ten střed hřiště. Minčev, pojď bráško. Taky po zemi. OK, Batlen v brance, Elchu, samozřejmě Golmat, co má hromadu zkušeností. Tak OK, let's go. Flips, pěkně, flips. Rozběhni to. Kamo jo, dívej se, jak on je rychlej oproti němu. Flips, solo akce, střílí sám. 3-2, kámo, ten flip se nejlepší nákup, co jsme mohli udělat. A celkově Hoši, samozřejmě je na tom nejlepší to, že i když my odejdeme, flips tady zůstane a Sparta s tím potom může naložit akce, může tady sezónu mít, jet s ním bomby, potom opravdu zahromadu peněz a vybudovat na tom ekonomiku. To je skvělý, že my po sobě necháme takovýhle skvělý přestupy tam, kam přijdeme, to je fakt nádherný. Tak jsme to krásně poslali, Minčev. Minčev může na 4-2, kámo, nabral obrovskou rychlost. Bráško, musíš, je to tam, kámo, 4-2. Tohle je možná rozhodlý zápas, Hoši, tohle je možná rozhodnutý. Zkusme tady takový riskantní, takže přejdeme k výsledku, ale já myslím, že bychom to měli udržet v klidu. 4-2, je to tak. Minčev, flips a Minčev. Od nich dvakrát Danilo. Takže 3 střelci dohromady 6 gólů. Každý dual gól dal minimálně 2, ale Minčev a flips, Hoši. Nádherná práce. Jsem rád, že ten Čvančarajn tolik nechybí. Real Betis porazil Aris Limassol, což jsme docela počítali s tím. Tak Hoši, v lize je tady simulace proti Jablonci, což bude velice krizi, že Jablonec je na tom dobře. Tady držte palce. Tady to bude close, ale 3-1 pro nás. Haraslín, Krejčí dával gol a Haraslín druhej. OK, kámo, ty se třeba předtím neprosadili vůbec. Haraslín, krásná práce, to je sakra radost. Jinak už vidíte, že potom Jablonci jsme další dva zápasy vyhráli a máme tady další zápas proti Rangers, do kterého vlítneme, protože samozřejmě Rangers je přesně taková ta simulace, kterou bychom mohli podcenit. A my to samozřejmě nechceme podcenit, už vedeme celou skupinu. Máme 9 bodů, 12 bodů jsme dali, 5 jsme dostali, my jsme úplný magoři. Teďka jdeme proti Rangers, dokonce Aris Limassol je na 3 bodech. Oni dokázali porazit ve vzájemném zápase, kámo, počkej, koho? Oni porazili Rangers, ty počkej, ne, my se, jo, porazili. Kámo, Aris Limassol si jde pro 3. místo a my můžeme dost pomoct, my jsme teďka porazili Rangers, což bychom klidně chtěli Rangers na 4. místě, Hoši, to jsem zvědavý. Tak Haraslín bude hrát základ, trochu Karabec bude hrát taky základ, tady to ale vymyslím trošičku jinak. Kajerinen do hry, tady ho tak dáme ještě víc nahoru. A já, Hoši, tady zkusím z toho Karabce nechat hrát mýho syna v základu. Když tam bychom to vyhodili od druhé půlce, ale já mu věřím, kámo, věřím mu. Nesmím nesklamat, ale minule si pamatujete ze konce videa, kdy on dal totálně, kámo, solo akci, dal neuvěřitelný gol. Tyfosi jde do solo akce, Tyfosi si na to věří, dívej se, hodil si to třeba po zemi, Tyfosi! Minule to ten kámo mladý Luciano Tyfosi urval úplně neuvěřitelně, takže mu chci dát šanci v základu v evropské lize. Tentokrát máme žlutý dresy, oni mají jejich klasický modrý, jdeme zkusit smouknout znova. Tak, Mader Sadílek na balónu, kámo, počkej, Sadílek může do boku, tam je flips, kdo jiný? Flip zkusíme úplně na druhou stranu. Kde Haraslín z jedničky? To bylo těžký. To bylo v klidu. Takový rating na to nemáš, bráško, ale pěkný. Pěkná akce. Tak se jebej, co se jebej dít, kámo, musíme tam zabrou vytíku znova bomby. No tak ta nadávka, ale počkej, tak to se tam dostal jak? Ježiš Kriste. Jak jsem ten balon vůbec dostal? Kámo, nej tohle to nějaký sim nehrával za Slavě, ten typ Čehošin. Napište mi to do komentářů, že vyšel ze Slavě do Rangers, se mi nějak nechce zdát tady, ale to mi jenom něco říká. Tak už zelený na balonu, Haraslín, to bude pěkný, pěkný balon Minčeva, Minčev tam je, levačka, 1-1, dámy a pánové, ve 42 minutě snižujeme, co kecám, vole, dorovnáváme, proč si myslím, že prohrám o 2, no ještě, že tak. A ty magore, pojď, rozběhni to, je to 2-1 pro ně, kámo, ten Danilo je nebezpečnej. Na něho, kámo, házím očko, protože možná někde bych ho chtěl v budoucnu, v nějakým týmu. Fakt je to jako nekompromisní zabiják. Jako nedostal ani tolik prostor, Hoši, ale dívej se, dostane se k tomu, kámo. Dostane se k tomu balónu, rozběhne to, prostě přesprintuje Krejčího, urve to bravačkou. Tak pojďme. Birmančevič na balónu. Přidávka špatná, to je v prdeli. Kámo, ne, rozběhni to. Bračko, nedávej gol, 3-1. Stejně jako jsme předtím přecházeli k výsledku, přecházíme k výsledku i u nich, kámo, 3-1, tentokrát nás porazili na domácím stadionu oni. Byli možná o něco lepší, měli možná víc štěstí, my jsme měli břevno z rohu tam. První porážka evropské lize od Rangers, Hoši, unlucky. Hoši, jak vidíte, po Rangers 2 vítězství před náma, máme tady evropskou ligu, jsem rád, že se nám dařil aspoň v lize teďka. Tak Hoši, máme před sebou momentálně Aris Limassol, já myslím, že to může být simulace, kámo. Ne, že by to bylo tak jednoduchý, ale doufám, že nás hra podrží, bylo by to docela banger, bychom to dali. 1-1, Karabec a babička dávala gol, kámo, ale Karabec 1-1. Kámo, ten Limassol není vůbec zlej, Hoši, vůbec není zlej. Hoši, ale i tak to znamená, že před posledním zápasem s Realem Betis, který odehráme za chvilku, jsme na prvním místě ve skupině, díky lepšímu skóre, ale budeme s ním hrát o první flag.
Mezitím Limassol a Rangers budou hrát spolu o třetí flag a kdo z nich bude hrát další konferenční ligu. Jeden skončí úplně, jeden bude hrát aspoň konferenčku a my buď půjdeme z prvního a chillujeme si, anebo půjdeme kámo z druhého, kde proti sobě chytneme někoho, kdo vypadl z ligy mistrů, a to by taky mohlo být pěkně nepříjemný. Jako tady je to třeba Galatasaray, Sevilla, Neapol, Real Sociedad, Feyenoord, třeba jako Newcastle nebo AC Milan, tak to bylo crazy. Tady je Paris poslední v té skupině, to by tak mohlo být i RL. Lipsko by to mohlo být, Antwerpy, no těžké soupeř. Mezi toho žijí v lize po 14 kolech, je to 36, 35 a 34 bodů. Je to tam jeden bod mezi náma všema. Viktorka to vede celý, ale jsme furt rozjetí. Jablonec už ztrácí, ale fakt jako ty první tři fleky jsou neuvěřitelný. Hoši, teďka tady je zpráva o tom, že Martin Minčev se zranil, vymknutý kotník, bude hru mimo hru asi 4 týdny. Ty ses úplně posral, kámo. Teď, v takovéhle situaci, ty vole. Hoši, tím pádem na lavičku zařadíme zpátky Kuktu, který je samozřejmě na odchodu, ale ještě tady furt odkází až v zimě, je ve špatné formě, ale vracíme ho zpátky do týmu. Nebudu ho hrát jako hlavního hroťáka, furt tam budu dávat Olatunjiho, kterého jsem tam prostě původně chtěl mít, ale aby se tam měli nějaký útočníka náhradního, kdyby náhodou něco, tak je tady Kuchta. Zbytek týmu zůstává úplně stejný, samozřejmě jen bomby. Teďka proti sobě máme znova Real Betis, předtím jsme dokonce na jejich domácím stadionu je porazili Hoši. Ne že v klidu, ale porazili jsme, byl to těžký zápas, teď jsme doma. Domácí fanoušci, kámo, bude náš hráč navíc, doufám. Nemáme Minčeva, ale musíme hochu doufat, že Olatunji najde formu teďka za ty 4 týdny, protože ten měsíc bude kritický. Jsem rád, že tohle je poslední zápas. Předtím se budou losovat, kámo, proti komu budeme hrát a pak bude ten chill, že bude do dalších zápasů, že máme postup, ale tohle to je. Teďka Olatunjiho šance to se ukázat. Jako normálně bych se jako Betisu upřímně bál, ale s tím, že jsme to první zápas dokázali a teďka jsme ještě k tomu doma, věřím, že bychom mohli klidně, nám stačí i remíza, že nad tím přemýšlím. Remíza znamená první místo ve skupině, což je už to, že vůbec postupujeme a bojujeme o první místo, je takový malinkatý, bych řekl, no, ne zázrak, ale je to úspěch, prostě je to velký úspěch, nebudeme se lhát. No to dáme zelený, chceme to rozjet někam, nemáme úplně kam, zkusíme takhle, tak to bylo bídný. Kamo, ale počkej, oni to tady mají tu nahrávku, střela, dobrý, Vindal je připravený, Hoši. No jasně, že to tam dá na Fekira, vole, zrovna takový dobrý hráče, počkej, ne hovno, to kopal Fekir, ok, spadl jsem si to. I tak. Patičkou, ok. Zasekávačka, pozor na penaltu, to bude střela a bude to 1-0, Luis Enrique, Hoši. Ok, to je crazy balón, to je crazy balón! On to ani nesměl registrovat, ty blázne, není to dokonec ani roh. A bože, to je nahrávka na Fekira, Fekir ještě může nahrávat na borca. Kurňa, naschvál jsem si hlídal tak jako úplně napůl, aby nemohl nahrát, jenže to Fekir oči ten vybombí z dálky a prostě to tam urve. Noši, potřebujeme tady udělat nějakou změnu. Birmančevič půjde asi takhle na hrot. Vítík půjde místo Krejčího a Laci, nebo Lači, nevím jak se jmenuje, půjde místo Kajerinena. Je to jak změna do ofenzivy, tak do defenzivy, protože samozřejmě jako furt tam šance to dorovnat, ale když to otevřeme, tak zase to nemůže být úplně špatný. Tak pojď, vem to hlavičkou, to je obrovská škoda, pojď, zabojuj, let's go kámo, pojď. Pojď, pošli ho, kámo, Karabec, musíš, tohle je důležitý jak blázen. Důležitý, kámo, to byla roura, Hoši, to byla roura, let's go. Jo, crazy, ta nahrávka byla ideálně to zakončení, nádhra, Hoši, je to o gol. Kámo, další taková rozehrávka, bem to, kámo, flips. Tak to jsme to přečetli, jakým způsobem, kámo, flips, musíš. Flips, kámo, 2-2. To byla taková chyba od nich, taková chyba ty Magore, let's go. Teď to můžu zase trošičku uklidnit, nemusím tolik tlačit kámo dopředu, ale ty seš Magor, to byla obrovská chyba, flip to zakončil neuvěřitelně. Kámo, Birmančevič, hoď mu to tam, Haraslín, dávej to, on to nedal, bude to roh, kámo, pojďme. Rožek, jsme silní na rohy, pojď Sorensen, dávej to, Birmančevič, hlavička, Vítík, střela z dálky, no tak to bylo hrozný. 2-2 doma, Hoši, nakonec, to byla obrovská šance Haraslín, aby jsme ten zápas vůbec vyhráli, a ještě nakonec vyhráli celý teda. Hoši, ale i tak jsme zůstali v čele celý skupiny a my jako Sparta právě jsme vyhráli celou skupinu C. A už teď vám můžu říct, že obrovský jména se nás baví ve světovém fotbale, protože tenhle ten run, který zatím předvádíme v evropské lize, je úplně neuvěřitelný, už je o nás zájem, Hoši, ve větších klubech. Itálie, Německo, Španělsko, Hoši, je to crazy. Kamo, čím víc, kamo,
se nám bude dařit. Čím dál dojdeme, tím kam líp pro nás do budoucna. Hrajeme proti Plzni, je to zase o jeden bod. Plzeň je teďka dole, Plzeň je Slávka, to jsme my, pak je Plzeň. Bude to ještě simulace. Hra nás musí tady neuvěřitelně podržet. Minčev je zpátky, Minčev musí tady sunat Chorýho a dostat se kámo do vedení. Ne do vedení, co do vedení ligy, hlavně odskočit 1-1, Filip zával gol. Tak jsem to chtěl rozjet 1-1, bohužel, ale i tak dobrý. Furt jsme před nima. Hoši, před náma další zápas, 28. kolo jsme proti Slávy, prohráváme oproti Slávce. Kamo, 3 body, tohle je tak důležitá simulace, tady nás hra musí tak moc podržet. Hoši, všichni jsou ve formě, kromě zeleného, ale jak každý je úplně v neuvěřitelné formě. Tady bychom teďka potřebovali, hoši, je to venku. Kamo, pojď, hro, podrž nás. 1-1 taky. Dostali, oni dostali redu, my jsme i tak nebyli schopni porazit, tak to je unlucky. Takže hoši, v lize samozřejmě jsme ty 3 body za Slávku, což není úplně dobrý. Bude tam ještě ta nadstavba, ale už ztrácíme. A hoši, mezi tím, abyste viděli Evropskou ligu, máme Neapol hnedka v prvním kole, ty Magore. Což je asi jedna z těch horších možností, co jsme mohli dostat. Když se na ty týmy podíváš, tak je to možná opět to nejsilnější. A bojím se, že možná konec roku. Bude muset překvapit, ale Neapol je 100% favorit. Co nám to ještě stížilo, ty vole, že my hrajeme, ty blázne, se Zlínem a hnedka druhý den ve čtvrtek hrajeme fotbal. Proč se tenhle ten zápas nezrušil? Můžete mi to někdo vysvětlit, kámo, proč se to tady nechalo? Moji hráči budou off do toho zápasu. Kámo, Zlín jsme smouknuli, Olatunji, Karabe, trošičku upravená sestava, vyhráli jsme už a teď jdeme na tu Evropskou ligu. Vidíte, 17 střely, easy. Že ale můžete vidět, že naši hráči jsou úplně off a tady by jako zasloužili, já vím, že to je bug hry, ale tohle kdyby se stalo, tak tady by zasloužil někdo být jako vyhozený, protože jak to mám odehrát s takovýmhle týmem, ty Magore. Jak moc to tady musím kámo obměnit, aby jsme vůbec mohli do toho zápasu nějakým způsobem nastoupit. Jak? Hoši, hodně upravená naše formace, hrajeme na stadionu Diego Armando Maradony samozřejmě. Oni mají úplně ready hráče, Kvaradona, Osimhen, Politano v útoku, kámo Lobotka, Zielinski, jako nevím, co budeme tam dělat. Takže bych hoši řekl, že naším cílem je v tomto prvním zápase přežít a v druhém, když tak zkusit něco uhrát, protože to bude fakt velice, velice špatný. Osimhen, a je, už se to ukazuje tady. Politano, no jo, už to je, Pereira, Osimhen, rychlý dva kroky a 1-0 pro Neapol ve 28. minutě, hoši. Tak, ale hoši, tohle není dobrý, Osimhen v dobrý šanci, kamo, oni jsou mnohem rychlejší, jak na balonu, v přihrávkách, ve všem, no prostě, jako nedá se nic zdát. To ještě máme Bčkovou, jak kdyby se stavu. Tak, ale tyfosy na balonu, kamo, tyfosy se může ukázat tady. Hoď to tam, kamo, krásná nahrávka, Birmančevič, počkej, jdiš, pojď mu to, Birmančevič, pojď. Kámo, to je angle, to je angle, to je angle, 1-1. Ty fosy byl na začátku všeho. Pešek na balónu, Birmančevič, počkej. Pošli ho. Ty fosy. Kámo, co tady dělá? Co tady dělá? Co tady ty vole děláš? 2-1. Kámo, jak se tam dostal k tomu balónu, my vedeme. Proti Napoli, vole. Naš syn dává gola 2-1. Ty seš Magor, on to trefí mezi nohama, to je zvíře. Už jsem nemohl hrát, tam byl Di Lorenzo. To je obrovská chyba v obraně znova, Tyfosy tam může dávat druhý klidně. Já jsem mohl dávat druhý gol za Tyfosyho, ty vole mladýho. Pešku hrej to, ale pešku hrej to, ok, Minčev. Zkusíme center, kamo, to je na malý vápno, tam jsme, 3-1. 3-1, je to Hojer. My vedeme 3-1 proti Napoli u nich. Hoši, přejdeme tady k výsledku. Přejdeme tady k výsledku. Skončí to 3-2 nakonec. Dali gol. Kvaradona dával gol hnedka 2 minuty potom. Máme gol náskok do domácího zápasu. Ty seš úplný Magor. Hoši, máme tady odvetu doma proti Neapoli. První zápas jsme vyhráli 3-2, máme gol náskok, ale hoši, je to Neapol, která bude tlačit od první minuty v druhém zápase. Ale jsme 90 minut, od toho bychom udělali největší překvapení celého roku a zajistili si kámo co nejlepší přestupovou pozici, kde by nás fakt mohl vzít nějaký velkoklub už ve naší třetí sezóně, protože pokud vyhradíme Neapol, jeden z nejlepších italských týmů s tak dobrýma hráčama, tak co prostě po nás chceš. Takže hoši, jsme doma, vy Magoři, tohle bude neuvěřitelně crazy, co se tady teďka bude sakradit. Ale to je špatná nahrávka. Osimhen 1-0 pro ně. Samozřejmě jako by dobrá nahrávka z jejich pohledu. Padná nahrávka, že to tam prošlo, hoši. Osimhen ne, hoši. Jako kde vidíte jejich síla, kámo, oni lítají. A víš co? Jim ani nedojde prostě ta fíza, protože prostě, kámo, je to ajíčko. Tak, střed hřiště Sadílek, hodíme to tam, flip, posuneme na Mejdra. Mejdr už je ve vápně, dámy a pánové, jsem ve vaně. A bude to týčka! Bude to týčka, ty Magore, to je takový unlucky. Karabec, ok, hochu, nevadí, druhá strana. Nebude. A to tamhle. Zelenej. Zelenej to rozběhne. Zelenej. Kamo zelenej. Balon pod sebe. To nebude na střelu asi. Bude to na střelu! Tohle.
Na sakra může mrzet tyhle ty dvě šance, ta tyčka a vedle. Tak, rožek vodních. Počem to zahrát pryč, ok, Minčev. Kamo, Minčev, klidu, v klidu. Bráško, v klidu. Kvaradona. Ježi. Proč? Proč to nahrál? Ty fosy do hry. Proč to nahrál? Proč to... Ten Krejčí nahrál za sebe, když jsem to chtěl do boku. Ty vole. Tak tohle je nejvíc naskriptovaná hra ever. Kvaradona, ne. Já vybil s golmanem, protože jsem myslel, že půjde sám, oni mě úplně vysrali. Možná, to je 3-0, ale to vypadá, jak kdybych dostal úplně přes držko, ale přitom je hra úplně neuvěřitelně. Dvě takové velké šance se neproměnil, ale ten golman už byl moc venku, kámo, prohráváme 3-0, ty vole, a zatím nemáme šanci postoupit na pol, ukázala sílu, jako bojeme do konce, ty vole, ta unlucky. Tak pěkně, Haraslíne, pojď, Haraslín. Olatunji. Vedle, hochu, tady se dala koncovka, hoši. Tady prostě selhala koncovka, dámy a pánové. Máme tady pár minut do konce, až přejdeme k výsledku. Zázrak se asi nestane, je to tak. Vypadli jsme z Napoli 12 střeloší. Tady totálně selhala koncovka. Napol postupuje, ale i tak, kámo, celý svět viděl náš rán, co jsme dokázali v prvním zápase. Napol, prostě neměli jsme takovou kvalitu, aby jsme se dokázali vyrovnat, hoši, ale tady jsme, že to viděli velký týmy a bude o nás sakra zájem, ale to je strašná škoda, ty vole, strašná škoda. Takže, hoši, základní část jsme prošli docela v klidu, jo, hele, jsme na druhém místě, to pojďte, teď jsme v mistrovské fázi, kdy jsme samozřejmě na tom takhle. Máme za sebou teďka 7 kol, jsme na třetím místě, Plzeň to vede z 96. Slavia s 92, druhá mi 89, potom je Slavovacko s 54, Jablonec a Pardubice, můžete vidět, že některý týmy, že to dopadlo trošičku jinak, možná od Slovanů se čekalo víc, asi se nečekalo od Pardubic, že tady budou, ale jsou tady. Dámy a pánové, je konec, skončili jsme třetí jsme skončili ve Fortuna lize, druhá Plzeň, Slavka to konec ovládá celý, nepovedl se nám úplně konec ligy, což hoši vůbec nevadí, celý tenhle run za Spartu byl úplně neuvěřitelný, dalo nám to tolik, hlavně ta evropská liga, proto mi vůbec nevadí, že jsme nevyhráli Fortuna ligu. Ty evropské lize jsme vyhráli celou skupinu, porazili jsme tam Real Betis, dokonce ve vzájemném zápase, ne že bychom se dostali nějak náhodou, protože jsme v jednom zápase porazili i Neapol, druhým to samozřejmě nevyšlo, hoši, ale udělal nám to obrovský skok a možnosti, kam jít do ty Evropy dál, kam, což je úplně crazy. Nakonec evropskou ligu, hoši, Neapol prohrál ve finále proti Parisu, což bychom stejně prostě dál nezvládli. Koho dostala schválně Neapol? Dostala Ajax, což by možná pro nás bylo hratelný, ale stejně potom bychom, kámo, dostali se jako to je moc hard. Tyhle ty sezóně Bayern vyhrál Ligu mistrů a konferenční ligu, schválně kdo vyhrál? Lille proti Fenerbahce, ok, a jsem byla tam byl docela daleko. A jak hoši Karabes 24 gólů, 7 asistů, Flip z 19 gólů, 27 asistů, tohle byly dva hráči sezóny, samozřejmě i Minčev, ale jako 19 plus 27, Flips, ten by se tady dlouho nevohřeje a půjde do nějakého velkého klubu, ale myslím, že se tady udělal úplně skvělý jméno, hoši, not gonna lie. Tak a hoši, jaké jsou další možnosti, kam jít? Ozvali se nám zatím tři kluby. První z nich je hoši Řím, kde bychom hráli Ligu mistrů naši sezónu, což je úplně crazy, že Jose Mourinho tam končí. Řím je jedna z možností, hoši. Druhá možnost je Německo Gladbach, což je Evropská liga. Velice nadějný tým do budoucna. A třetí, hoši, nabídka je ze Saudské Arábie a je to Al Nasr. Vy mi dejte vědět do komentářů, který z týmu by to mělo být, kam, že se joineme. Co vám to zajímá, ještě dám anketu do komunity, že tam může taky hlasovat, podle toho se budu nejspíš řídit, nebo podle komentů uvidíme, kdo toho bude víc. Ale hoši, tohle jsou tři týmy, kam by se mohli přestoupit, dejte vědět do komentů, pokud vás to baví, like, odběr, zvoneček klasicky. Joiní sociální sítě, kam, Instagram a joiní skvělý Discord, nás tam bude za 60, skvělá komunita lidí se tam buduje. Hoši, díky za support, vyberte tým, kam budem sakra pokračovat. Klasicky byste hráče, který by tam automaticky nakoupit. A hoši, pokračujeme a jdeme do světa, dámy a pánové. Let's go a čus. Člověku porývám svojich lidí na melas, bo tutaj jeden, druhý, třetí, co umírá po berách. Zdravej suka, daj dupy, zpravej, říká kolega. Tempo je přeči story, že už poznám rapera. Nevím.